Ještě jednou dobrý večer, dneska už naposledy. To je poslední duel tohoto roku. Další duely už natáčet nebudeme. A já jsem si dovolil takový luxus tady u nás na Barrandově. Já jsem si dovolil pozvat člověka, kterého si nesmírně vážím a mám tu čest možná ho nazvat svým přítelem. Dobrý večer, pane Kocáb. Dobrý večer. Michal Kocáb, legendární hudebník a vás nemusím představovat. A hlavně politik, člověk. Jo? Mně se na vás líbí a vážím si toho, jak žádnou ze svých rolí nepřeceňujete. Jo? Ale když bych řekl vaše hudební úspěchy, to, že jste byl ministrem české vlády, to, že jste dělal to a ono a nikdy nic neúspěšně, tak by to vydalo na celý tenhle ten pořad. Ale máme jenom 20 minut. Jak se připravujete na Vánoce? No, jsem taky syn faráře, že jo? Čili já jenom na Vánoce si troufnu, si dovolím jako trošku obtěžovat, protože vím, že tato společnost není až tak s tím, jak to vlastně je například s narozením Ježíška. To mě baví a to se nás všech týká, protože třeba moje americká rodina slaví narození až 25. dopoledne. Řekové zase si rozdávají dárky až 1. dokonce, 1. přes den a my zase 24. tak Ježíšek se narodil 25. A existují 3 takové teorie. Z níž ta poslední bude obsahovat ještě test na vás, jestli se dokážete nesmát. Nevím, já to zkusím. Tak první je Evangelium svatého Lukáše. To je teorie, kdy on říká, že archanděl Gabriel zvěstoval Marii, že bude mít děťátko. Josef, který byl v té době s ní zasnouben, tak se jich chtěl zbavit, protože říkal, no tak moment, to moje dítě to není. Ale ten archanděl informoval i Josefa, že to je neboskvrněné početí. Tady už máme jeden morální problém, jako kdyby ta jiná početí svatá byla poskvrněná. No. A oni se vydali na sčítání lidu do Betléma, tehdy první císař římský Augustus to vyhlásil sčítání lidu, nenašli ubytování, ubytovali se v Betlémě, ve chlévě a pastýři dostali zprávu také od Ducha svatého, nebo já nevím od koho, že se tam narodí Ježíšek a přišli tam a oslavovali. To je jedna teorie. Druhá teorie Evangelia svatého Matouše, to vykládá trošku jinak, tam byli 3 mudrci přicházející z východu, já nevím, co ještě východ, tedy vůči Izraeli, ale nějaký východ tam bude. Jo. A ti zase dostali zprávu od hvězdy, že se má narodit Ježíš, pátrali v Jeruzalémě, doslechl se to král Herodes, zjistil si od znalců židovského náboženství, si zjistil, že by to tady mělo být Betlémě, informoval v tomto smyslu ty tři krále, že ho si říkali, to byly 3 králové, mudrcové a tak dále. Oni se vydali do Betléma, dali mu dary, ale byli opět informováni ve snu, že se nemají vracet k Herodesovi, protože jim hrozí nebezpečí, utekli a podobně utekl Josef z Marii a Herodes ve strachu, že se rodí nový král židovský, tak nechal vyvraždit do 2 let všechny kluky v okolí Betléma. No a teď přijde ten test a máme 3. evangelistu a to je Antonín Zápotocký. Já už se směju. náš prezident komunistický, který nám to vysvětlil, jak to s tím Ježíškem je, ale už opravdu. Jo, a já jsem tady, to jsou formulace tak geniální, že já jsem si je připravil, ale přečtu. Ale já vás budu testovat, jestli se dokážete nesmát. Já to tedy nedokážu. Antonín Zápotocký ve svém vánočním projevu v roce 52 nám vysvětluje, že doby se ale změnily. Děti pracujících se již nerodí ve chlévech, i Ježíšek vyrostl a zestaral, narostly mu fousy a stává se z něj děda Mráz. Nechodí již nahý a otrhaný, je pěkně oblečený v beranici a v kožichu. A to ještě není všechno. Děda Mráz přijíždí k nám od východu, podobně jako ti mudrcové, a na cestu mu září také hvězdy na našich šachtách, hutích, továrnách a stavbách. Tyto rudé hvězdy hlásí radostně, že vaši tatínkové a maminky splnili na svých pracovištích úkoly 4. roku první Gottwaldovy pětiletky. Strašlivý, ale nejhorší je. Samozřejmě nevydržel, nesmát. No tak museli to nějak našroubovat, že jo? Našeho Ježíška na sovětského dědu Mráze. Museli to nějak udělat. V pubertě, představte si, že jste mladý kluk,
Ježíš Kristus a povrtě se vám přehodí to neštěstí, že se začnete měnit jenom rád. Jste říkal, to bylo z roku 52, no, 52. No, roční projev. No. No ale tak vemte si, že je to 37 let od roku 89, pokud dobře počítám teďkon. No. A my jsme už jako opravdu skoro 35 let teďkon od roku 89. No, takže když byla revoluce a vy jste jako se pustil do boje proti Dědovi Mrázovi, proti sovětským vojskům, tak už jsme vlastně ve stejném odstupu od těchto zvěrstev z roku 52-53. Přesně, no. Jako jsme teď od roku 89. Mě to někdy děsí, jo? Děsí, já si pamatuju, že jsem byl malej, tak jsem považoval dějiny druhé světové války za naprostou minulost. Takhle děti taky použijí. Ale dnešní děti jako považují vlastně rok 89 a sametovou revoluci jak my druhou světovou válku. No přesně, no. A to je hrozný, protože to poučení s obou těch katastrof lidských je věčné. My na ně neustále narážíme. A kdo je nepoučitelný, se říká, musí znova prožít tu porobu třeba. Jo, v tom. No a pýchá předchází pád a člověk by si měl zažít i ty pády, aby si pak vážil toho, co má. A můžeme k politice. No. Pojďme k politice. Vy jste řekl Antonín Zápotocký něco o těch hutích a tak, ale teď je jedna věc, která jsem tady jako komentoval, protože byla nová huť Klementa Gottwalda, což byl takový ikonický podnik, stejně jako Ostravsko-Karvoňský doly OKD, to byl takový ikonický podnik, kde prostě socialistická propaganda ale na první, na plnej CRS nebo na plnej plyn, kdy ukazovala ty hutě a ty těžké práce tam a tak. A ta je teď jako blízko kolapsu, ta nová huť. Ona se teď jmenuje Liberty. Oni to přejmenovávali, nová huť Klementa Gottwalda, nová huť, pak to byl, myslím, ArcelorMittal, teď je to Liberty. Ona je to blízko kolapsu. A to jednoduše proto, že to dluží za elektrickou energii, myslím, 2 miliardy korun v nějaký firmě Tamech. A jestli to takhle půjde, tak ty hutě vypnou. A jestli jsem to dobře pochopil, jakmile se jednou ta huť vypne, tak ona se zdeformuje. A už se to v podstatě jako hrozně těžko nahazuje zpátky. Jo. A teď to vlastní nějaký Gupta, to je indický podnikatel, jako multimiliardář. A je to celý o tom, jestli bude ochoten do toho ty 2 miliardy nasypat nebo ne. A pokud to neudělá, no tak to prostě zbankrotuje, tak se to vypne a už se to pravděpodobně nenahodí. No a navíc ještě tam je vytápění, že jo, nějakého městečka nebo tak, což si nemůžu představit, lidi najednou budou bez tepla. No to jsou prostě ty květy zla toho, a já se opět vracím, já se omlouvám, tak jak jsme tady svého času řešili prezidenta, tak já mám utkvělou představu tu kritickou infrastrukturu nějakým způsobem podřídit státu. Pokud ne přímo jako ze státní, tak alespoň uzavřít smlouvy, že když se dostane stát do obtíží, tak prostě musí rezignovat na zisk a všechno to vrážet prostě do těch dotací těch občanů. No a to jsou květy zla, protože jestli se nám začnou takhle hroutit stěžejní jako páteřní instituce ekonomické z důvodu nepředstavitelné drahosti energie, no tak jak ta republika se zpamatuje, jak potom dojde na slova našeho premiéra, že začneme příští roce růst, že jak on tvrdí. Takže já si myslím, a pro mě je další východisko z té věci stále opakované, že musí být ze stát jen ten ČES a prostě musí začít stát manipulovat cenu elektřiny. No, jako ty ceny energií, samozřejmě to je tragédie. Tady v případě toho Liberty, jestli jsem dobře pochopil, když jsem četl teď ty komentáře a články k tomu, tak v době privatizace od toho byla oddělena ta energetická základna, což se jako dělalo, protože to je jako jistý biznis, když máte jedinýho odběratel, tak vám prostě platí a generuje to zisk. Akorát, že to se teď jako nevyplatilo, to je první chyba. A druhá chyba je samozřejmě ty ceny těch vstupů, které se nám prostě nepovedly. Tady to zastropování a celá ta energetická politika. Ono to Liberty asi není jako celonárodní problém hospodářský, ale je to jako symbolicky pro vládu Petra Fialy, pokud by došlo k pádu, jako těžký. No. Přesně. A je otázka taky, jestli to není vrchol toho ledovce, víte? Ono, teď je to jenom Liberty, co bychom přežili, a můžou následovat další firmy. Podívejte se, co se stalo s tou Škodovkou, tam se taky plánoval nějaký rozvoj, sešlo z toho a tak dále. A tady to není, ale u té Škodovky to není problém asi energii, to je problém toho, že ten koncern Volkswagen nějak jako neúplně dobře se vypořádal s tou
elektromobilitou. Oni to možná ještě doženou, ale je vidět, že prostě trochu zaspali a ty Číňani a Tesla a tak je trochu předběhli, takže ty se potýkají spíš jako s odbytem. Ano, bych jim jako ano. Úplně... No jistě, ale prostě ty problémy se cyklí a z mnoha stran to na nás doráží. Pokud dojde teď k dalšímu zdražení energie, oni neustále vykládají, že to nebude až tak dramatické, no, se obávám, že ale ano. Pro podniky, jo. Jo, že to bude dramatické. No tak samozřejmě se nutně začnou podniky hroutit. A my nemůžeme v této politice prostě pokračovat dál. Proto říkám pořád to stejné. Páteřní infrastruktura musí být v rukou státu. To se týká energie elektrické, bude i vody, plynu, já nevím čeho všeho. No a pak je to samozřejmě trošku taky zapravdu vaší straně zelené a Bursíkovi, naší. Že prostě ty obnovitelné zdroje energie hod přicházejí teď jako na stůl. Jo. Na stůl, ale u nás jako trochu pozdě. Trošku já tady vždycky mám takovou poznámku té energetice, že někdy v roce 2026 už se přestane jako vyplácet, vyrábět elektřinu z uhlí, jo. Mm-hmm. Kvůli těm emisním povolenkám, tak to zná logicky ty majitele těch elektrárn, co jsou buď český miliardáři, a myslím, že Čes něco vlastní a tak v tom nebudou pokračovat. Pokud by to prodělávalo miliardy korun ročně, tak proč by to dělali? A ono se to bude muset něčím nahradit, to uhlí, jo. Logika věci říká plynem. Mm-hmm. No ale ten bychom dováželi z Ruska, že jo? Odkud no jasně. Dováželi, no tak plyn naštěstí jsme se trošku jako odpoutali. Minule jste mi říkal úplně šokující právě, že se znova připoutáváme, ale... No tak jako teoreticky můžeme být od plynu odpoutaný, prakticky to tak není, ale já doufám, že se to... No, to tomu věříme všichni, že to samozřejmě jsou potíže v těch dodávkách. Zároveň taky jsme, teďko budeme vystaveni takové té... těm výkyvům v trhu, že jo? Protože jestliže budeme odebírat to, ale jak se to jmenuje, ten skapalněný plyn, že jo? Tak samozřejmě se ceny můžou skokově měnit, tak tady bude potřeba vytvořit něco, co mají třeba vodní toky jako veliké přehrady, musí být někde zásoba jak financí státních tedy, tak samozřejmě v těch plynu, aby to nemělo dopad na okamžité zase katastrofální zdražování těm koncovým uživatelům. To jsou všechno nové věci. No ale stát... No, a euro. Euro. Ale stát teda, já to chápu, ale stát teda koupil nějak tu páteřní infrastrukturu, ten Net for Gas, jako na plyn, to je dobrý, a teď si koupit 70 benzínových pump. Jsem se tady teď minulý týden ptal ministra dopravy, který tady byl Martin Kupka, proč chtějí koupit benzínové pumpy. A on vlastně taky přesně nevěděl. Říkal, by se tam měli jako stavit ty dobíjecí stanice a tak. Tak no, to byla jenom taková poznámka. No ne, ale ta poznámka je správná, protože velmi správná. Protože nikdo není pro to, aby se jakoby zase boural to bylo soukromé hospodářství, aby se moc zestátňovalo, proto já opatrně vždycky říkám jenom kritickou infrastrukturu, jak jsme se rozhodli pro tenhle ten jiný typ společnosti, pro ten, nechci vyslovit to slovo kapitalismus, no ale je to, to je. Jo, je to skoro, jo. A tak nejsem pro nějaké velké zestátňování, ale to kritická infrastruktura asi, jo. Asi souhlasím, protože některé věci se privatizovat jako neměly, ne, jsme prostě věděli. Tady vidíme, že se oddělovali od průmyslových podniků ty energetické základny, nebo já nevím, jestli se mělo privatizovat OKD a podobné věci, to se asi jako nemuselo, ale tak jestli se aspoň některé ty chyby privatizace jako podaří napravit, tak asi bych proti tomu nebyl, ale benzínová pumpa. Jako... No to už právě jste mě dostal do rohu, protože tam já už bych to taky tomu moc nerozumím. A ze státě... Možná kvůli tomu zdražování, ne? Takovým skokovým. A já vím, ale to... A vysvětlil vám to nějak? Nevysvětlil, no, jako, tak jako, no... Podle mě je tam schovaný nějaký šéf, nějaký úředníka, ale na to samozřejmě nemám důkazy. Ještě jedna věc. Vy jste mě dal dohromady s Miroslavem Kalouskem. No, to je. Jo, to je pravda. Vy jste autorem... To jsem rád, jako. To jsem hovory rád. Kalousek Soukup. Jsou dobrý jsou. A už to běží asi 2 roky, no, myslím. To je super. Že? A opravdu každý čtvrtek. Vyjma jedinýho případu, což byl minulý čtvrtek, kdy Miroslav Kalousek říkal, podívej, já přijít jako nechci, protože dneska bude o mě rozhodovat výkonný výbor. A nebylo by správný, abych já v 8 hodin večer mluvil v televizi a vyhnul se sobě, ale o sobě mluvit nechci. Já chci prostě nechat rozhodnout ten výkonný výbor a pak se k tomu vyjádřím, ale nechci to dělat. Takže já jsem říkal, to je fér, to je OK. A byl to jediná absence. Jo. A on ten výkonný výbor rozhodl, že Miroslav Kalousek na tu eurokandidátku neprojde.
že ho tam nedají. A mě by teď zajímal váš názor, co se jako stane. Protože z mýho pohledu to má jako potenciál obrovský. To je jako rozbuška, která tady může jako opravdu zahýbat politikou. Tak jednak já jsem nad tím hodně přemýšlel a vytyčil jsem si takovou zásadu. S Kalouskem by nemělo být takto manipulováno. To si myslím já, jo. Výkonný výbor si to nemyslí. Je to projev velké důvěry. To znamená, nepostrádáme ho v domácí politice. A nebo je to prostě manipulace, říkal, tohle jsme rozhodli, ty budeš tam a tam. On potom toužil do toho Evropského parlamentu, aspoň jak jsem se dočet, vy to víte asi. No tak já jsem s ním mluvil v zákulisí i tady před televizní obrazovky, no akorát on v zákulisí říká úplně to samé, co před televizníma obrazovkama. No, to je jeho vlastnost. To je jeho vlastnost, jeho jsou politici, kteří tady na chodbě nebo v šatně vám něco řeknou a pak tady hrajou divadlo. Miroslav Kalousek ne. A on říkal, no, Evropský parlament, neuvědomujeme si jeho význam, protože 50% nebo 56% nebo kolik procent legislativy, která se objevuje v českých zákonech, je tam otať. To je prostě ta implementace evropských předpisů. Takže si opravdu myslím, že tam jako chtěl. No ano, to si myslím taky. Takže teď bude záležet na tom, jak on to posoudí. Pokud to posoudí jako mimořádný projev důvěry, my tě prostě Kalousku nikam nepustíme, protože my se tady bez tebe neobejdeme. To by bylo hezký. Tak pak by se na ně nemusel moc zlobit. Pokud to posoudí jako manipulaci, tak pak si myslím, že se může osamostatně tak klidně jako začít pracovat politicky samostatně mimo topku, že jo? Nebo jak vy to hodnotíte? No, já to hodnotím tak, že stejně jako vy, stejně jako já, a možná ještě násobně víc, je Miroslav Kalousek homopolitikus. No určitě. Znamená, on bez té politiky nemůže být. Já znám spoustu politiků, který odešli z parlamentu nebo z funkcí a ministerstev a už jsme o ní neslyšeli, protože je to nezajímá, prostě dělá něco jiného. Miroslav Kalousek bez té politiky nemůže být. Já jsem tak jako na vážkách. Buď tu příležitost tady prostě změnit politickou scénu si nechá protéct mezi prsty, protože ji neuchopí. A nebo založí novou politickou stranu a pak má prostě jako reálnou možnost ještě v evropských volbách jako s tím zahýbat, protože kdyby se zúčastnil Miroslav Kalousek, tak si myslím, že má jako reálnou možnost si sáhnout na 5-7%. Já bych němu klidně šel do strany, mimochodem. No. Totiž to jste ještě nedodal, když vím, že určitě se mnou budete souhlasit, že ne, že homopolitikus, ale on je z mého hlediska nejlepší prostě homopolitikus. Jo. To je jeho analýzy a jeho jasnozřivost a ostrovtip a znalosti jsou tak mimořádné, že on skutečně to má. On je premiérský typ, on by mohl být premiérem. Otázka, jestli bude mít sílu na to obrovskou lopotu s novou politickou stranou a taky, jak posoudí to, že ho nechtěli pustit. Třeba to znamená, že to fakt bez toho Kalouska nedají. No. No jak oni mu nabízeli Senát, ale to od začátku říkal, že nechce. Jo, že exekutivní typ, anebo poslanecké sněmovně, tam se dějou věci, ale ten Senát je prostě schvalovací orgán, schvalovací těleso, který upřímně asi pro Miroslava Kalouska, jak já jsem ho měl možnost poznat, jako není. Jo. No a taky má srdce, on vypadá jako takový strohý, ostrý politik, ale má srdce. Já si pamatuju, my jsme byli společně ve vládě, a on mi dal nějakých 120 milionů na rozvoj těch romských táborů, jo, těch holokaustických, dvou byly a tak, odkud šli. A on, nebylo to velké přemluvání, on to pochopil. Jo. Já jsem čekal, že on tomu bude překážet, on byl první, který vlastně mi vyšel s tím, říkal, jo, tak tohle se musí udělat. No, tak to je dneska informace. No. Michal Kocáb by zvážil vstup do Kalouskovy strany. No, to je dobrý. Ale on už to jednou udělal. On odešel z KDU-ČSL, založil TOP 09, vyletěli vlastně vzhůru až, myslím, k 17% jednou, jo, a obsadili ten, jako, od středu napravo, hodně napravo, no. A teď se to samý místo tehdy, jako bylo tehdy, v tom 2009, jako vyprázdnilo znova, jo, to znamená, že on by udělal vlastně to samý, co udělal v roce 2009. On vám to řekne při těch rozhovorech, který jsou mimochodem dobrý, to se povedlo, funguje to a jsou i zdrojem poučení. A on vám to řekne. Na druhou stranu, ale zase nechci být takový, že bych jako mu to doporučil, protože ta topka je taky strana, kterou podporuju. Možná, že by bylo dobré, kdyby si vyjasnili, proč vůbec tak rozhodli a proč to vlastně udělali. Já to nechápu. Jo.
Tak jako víte co, to bylo jako relativně jednoduché, protože TOP 09 na té kandidátce měla jako jednoho europoslance zvolitelného a tam je Luděk Niedermayer. Jo, takhle. Jo, a kdyby se tam objevil Kalousek, tak by měl možnost přeskákat ty ostatní a někdo z nich by prostě přišel o ten mandát. Tak pochopit. Já vím, ale to je jako nasadit... Když máte na lavičce Messiho, nejlepšího fotbalistu planety, a nenasadit ho do zápasu. No tak pak ať ho nasadí do zápasu u nás. Jo. Trošku po něm je, jako díra. Odešel Karel Schwarzenberg, což byla další osobnost, úplně vynikající v takovém tom nadhledu a schopnosti ty věci v nějakém širším kontextu posoudit. No a Mirek to má taky, no tak ať ho teda nasadí. Mě by mimořádně bavila ta nová politická strana. A ty tady čistě spekulujeme. Ty jsi taky vstoupil, že jo? No, já bych to zvážil, jo, k Miroslavu Kalouskovi. Já taky, no. To bych jako fakt zvážil. No. Mě by mimořádně bavil, on udělal TOP 09 s Karlem Schwarzenbergem, což byl ten starší, klidný pán s nadhledem, ale s takovým tím ostrovtipem. Mě by mimořádně bavila nová politická strana, pokud by dal dohromady Kalousek s Topolánkem. Jo. No, já také, dokonce. Jako udělat novou dvojici. Já samozřejmě netuším, jestli Topolánek by měl zájem, netuším. No, to je otázka, jak se oni jsou jako kamarádi, to je jasný, ale otázka, jak jsou na tom jakoby vyloženě názorově, jo? Tak to je otázka samozřejmě. A já mám takovou tu základní spolech na Kalouskův odhad, a už o něm mluvíme dlouho, ale asi si to zaslouží, na Kalouskův odhad, ale nejsem si úplně jistý, jestli na to bude mít sílu. To není vůbec žádná grace. Já jsem se o to pokoušel v životě asi dvakrát a zkrachovala to šeredně. No to je to hrozná práce. Michale, vy jste jako zarytým odpůrcem Petra Pavla. Vy jste mu prostě nebo zarytým, to je asi špatné slovo, mi to vysvětlíte, ale prostě jste mu neodpustil tu komunistickou minulost, jako tu aktivní komunistickou minulost. Už je to trochu odpracoval u vás? Tak samozřejmě, že čas hojí všechny rány. Jo, a já už jsem toho tolik řekl na jeho adresu, že už mi ho líto, já už někdy ho začnu kritizovat a současně ho už lituju jako uvnitř. Jo. Myslím, že jsem všechno řekl, že větší nářez ode mě nepotřebuje a už to nebudu dělat a dokonce jsem ochoten přiznat i některé jeho dobré politické kroky, to už jsem udělal i minule. On má skutečně tu zahraniční politiku výbornou. No ale nesmí se opakovat takové případy, jako byl třeba ten s nejvyšším soudem. Jo? No, jo, jasně, s tím ústavním soudem. Tak a teď naše oblíbený téma, protože vy jste jako homopolitikus globální, jo? Vy prostě sledujete váleční konflikty, situace na Ukrajinu, lidský práva všude po světě, Ukrajina. Tam bohužel se ukazuje to, že jsme měli trochu pravdu, jo? Že Rusko v takové nějaké euforické náladě na západě bylo podceněno. No, není to poprvé ani naposledy, Rusko bylo podceněno. Na začátku jsme viděli ty jako poměrně směšné obrázky, prostě zastaralé techniky a špatně oblečených a vyzbrojených jako vojáků ruské armády. Akorát oni to jako dohnali tou kvantitou a ta válka teď evidentně tak jako zamrzla. Ofenzíva se prostě nepodařila ukrajinské armády, Rusové snad někde přechází mírně do ofenzívy a je to jako těžký. No, je to jako těžký politicky, i Volodymyr Zelenský trošičku je vidět, ztrácí podporu na západě, možná i doma, a Putin začíná být mimořádně agresivní. Jo, tady se to potvrdilo, mimořádně agresivní, verbálně říká, až dosáhneme svých cílů, bude konec války, nevyloučil dokonce konflikt, zná to hrozný. No. Tak, to je samozřejmě prvotní téma. Jako jeden z mála, neříkám, že jsem byl sám, byla to naše parlamentní skupina, byli to naši vojáci, jsem se seznámil s tou ruskou vojenskou sílou už jako v 90. letech a od začátku říkám, nepodceňujte. Jo? Oni teď používají konvenční zbraně, ale oni mají zbraně hromadné a ničení, které nevytáhli ještě z hangáru. Mají nové zbrojovky, jsou schopni to rozjet a hlavně mají odhodlanost ničit. A tak jsem říkal, nepodceňujte. Dneska dochází samozřejmě na tato slova, nebyl jsem sám. Na druhou stranu, ale zase začíná platit o to více, že pokud dosáhne Putin svých cílů, a teď nevím, jestli prvotních nebo druhotních, protože ten prvotní byl obsazení celé Ukrajiny,
tak bude stát na slovenských hranicích, jo, na polských hranicích, na maďarských hranicích. No to by byla katastrofa. Pokud se ubrání Ukrajina, tak budeme mít val Polsko-Ukrajina jako nedobytnou hráz Evropy před Ruskem. Takže z toho vyplývá jednoduchá věc. Čím více nás ujišťuje Putin, že chce dosáhnout svých cílů, tím více musíme neutuchajícím způsobem pomáhat Zelenskému, ať je nám protivný nebo ne. Já taky zachycuji takové žehrání některých našich lidí, už začíná být protivné s tím, no jo, protože jim jde úplně o všechno. Jo. Takže mu odpustme mu, že někdy moc doráží a tak dále, protože on ví, že jestli tato válka se prohraje, tak se dostane do velikého riskantního stavu celá Evropa. My můžeme být ohroženi úplně na životech. Jo. Potom nějaké ceny energie budou legrace jako proti tomu, co by se mohlo stát. No, 25 minut tohohle pořadu je pryč. Já vám moc děkuju za to, že jste přišel. Přeju vám krásné svátky a vlastně děkuju za celý ten rok. Já taky děkuju a jenom chci vyjádřit, že prostě ten příští rok se všechno začne měnit k lepšímu. Doufejme, budeme si to přát. Děkuju, naschledanou.